Yes, ma'am. Ya, Rastafari. Shkone ten, ten tjeri se jenë që gjusen, ako të mbu normani dhe të nësopër, jo më takë stari, jo. Normani star, a... Takë e jo. Spitlo? No. Benjimini që kësë një. Ju bëshe! Nazdar, kamarade! Kladná dvojka. Čau. Na tom jezdil chvíli. Já? Jak nejsi zvyklý, tak volí zadek, víš? Aha. Ostrý člověk ten. Ostrý člověk. Dej mi klíče od autobusu, vole. To skočí. Kdybych tím mohl spasit lidku, to všechno je. Zelený je.
Ty jsi tam měl... bude dřív dole. Cože? Sudy dolů. Přes šafrán. Je tam bude dřív. Šafránový sudy, jo? Šafránový sudy. Na Bělehrad! Na Bělehrad! Ty už jsou v Mexiku, Buenos Aires, já už taky jdu. Hombre! Dobrý věc, Nado. To je jeden z mála komoků, který bych mohl nosit, člověče. Ale nebo ta maska s těma rohama, please, do you like it? Fuck it! Prosím vás, nevíte, kolik je hodin? Víte, mě se totiž při pádu zastavují. 18.50, pane. No přece, na koncert Papaletu a Hypnotixu začínají za 10 minut. Cože? Tak mi jde. I'm gonna go.
tam ne vyčistit. A vy? Jo. Na čistavě v aparát. Tý galerie. Od kolika tam hrajeme? Já, Rastafari. Krajih. Skratka, in tukaj v studiu so trije člani teh dveh skupin in z njimi se bom pogovarjal kar v angleščini, ker upam, da angleščko več ali manj vsi znate in zaradi tega ne bom prevajal in bi pač kar začel. We need the end. Reklama. Ja, ja. Što bude? We are searching for a drag. Ok. Urbaljak na plese, ta plesovanka. Ty no te. To je opravdu ostrý. No jak to je? To je na plese. Kartuš. Já myslím, že zamišlené. Я здесь уже. Something's green in my hand. Ja! Rastafari. Yaman. Babalet, hypnotic. V četrtek, 28. marca, v veliki dvorani študentskega naselja ob 20. uri. Tako te už to bude.
ti Britanci dělají. Takhle, reporta. Sky News. We had a car crash. CNN News. Business News. Šoukni s tou kamerou. Kořálku natoč taky. Využij toho. Dobrá, dobrá. Zima jak na motorce, ale jinak by to bylo dobré. Něco k jídlu. Něco teplého do žaludku. No, tady teda pěkný. Jsem bych jel na hovči trochu. No, je to tady hezký, ale jestli není škoda, není to zbytečně moc daleko od Václaváku. Ale přejed mi ten autobus.
Dobré ráno. Dobré jitro. Dobré jitro. Slone, jdu nafilovat tvý obličej, snídaně není. Jak to? Kde jsme tam byli? Jak to? Nevím, tady do 9 hodin. To je tragédie, to je tragédie. To už není. Okamžitě zavolejte ředitele hotelu. To už není snídaní. Ty jsi ještě nesnídal, jo? To už není snídaně teďkoli, 11:30. No. Tak fakt už není, co můžeme mluvit o obědu. Tak. Ale ani ten není Buramo. Tak se o něm Buramo můžeme akorát pokecat. A do kolika je to snídeně? Babka, jedem. No. Panáčku, co ti budu povídat? Hladnej jsem jak vlk. Čendové nejsou na stěhování. Bordel, kouř. No co ono. Akorát jsem se dneska umyl. A zima jak na motorce. Na fechtlu by bylo teplejší. V ruském filmu je menší kosa, jak tady, no. Výborně. Směješ, no. Tak to by stačilo. Děkujeme. Když jsem šel v parku, našel jsem Marku. Ležela tam 14 dní, byla totiž východní. Už to vidí. Nazdar, Čendové. Čau, Čendové. Děnkami. Jsem jeden podívat se na to neskurvený počasí. Čku, to se ti to točí. František Kolosov. Slon je třeba, když tam nepustili. Ale vy víš. Slon by k tomu mohl podat přednášku, nebo to je hrobnější informace. Tohle to je vždycky rázkvá. Bez tekoucí vody. Ano, voda byla stojatá. Tak jsem dojel až sem. Až zase zpátky k vám. Chodějí ty lidi, to je dobrý, počkáš po mě. Do Talianska. Spole přímo. Do Talianska a tuto přes Sicílii a Španělsko
Paříž a Praha. No, nejkratší cesta. Do Nuslí. Do Nuslí. No. No, protože jak tudy má jet? A nebo to vzít tady? Přes Kyjev. Přes Kyjev, Minsk, Varšava. To já nejedu teda. Bylo by pojď, panáčku, pojedeme. Jedem, čeká se na tebe, nebo kukuj moc. Desetiminutovka, odjez. A kam jedeme? Já nevím. Tak snad nájsi, nice, kou. Kde hrajem? Nová Gory? Thank you.
Zagreb says yes. Yes.